Bylo to úžasné, byl to strašně krásný pocit. Jsem moc, až jsem tady mohl být a dělat ten radost. Fakt super. Doufám, že příští rok tady budeme znova. Je to úžasný dneska, pomáháme spousta dětem, je to tady zábavný a jsme rádi, že jim pomáháme. Je opět skvělá spolupráce Prague Lions a Starbucks. Jsme strašně rádi, že jsme mohli udělat sbírku hraček pro děti z Hutovské nemocnice. Strávili jsme krásný odpoledne, vykouzeli jsme spoustu úsměvů na děti a myslím, že jsme si to i sami užili. Takže super, hezký Vánoce. Tak já bych chtěla poděkovat všem švadlenkám z klubu Belet, z klubu Marina a ústeckým šikulkám za krásné polštářky. Rozdali jsme je dětem a měli velikou radost. Holky, děkuju a doufám, že se příští rok připojíte zase.